Ty pyžáku. Panelky dali! Chcete slyšet vtip? Aha. Jsi Dobře. hnusný, hovno! Máš poznámku. Ne! Ano, Danieli? Co? Odpověď je 154. Správně, máš jedničku. Prosím, nechte mě, pane šikanátoře. Dej mi tvoji svačinu. Ne, to je moje, já nic jiného nemám. Chceš ochutnat něco z tady toho? Ne, prosím, to nemáte, pane. A příště chci i peníze na svačinu. Ježiši, ty jsi tak hustej. Děkuju, tady něco máš. 50 000, další Děkuju. 50 000. Vypadáte dobře.